The enemy came into our world. Their only desire to extinguish all life. Vítám vás lidi u nového dílu z naší série Class Lore, ve které se podíváme na všechny klasy neboli povolání, za které můžete hrát a dokonce i nehrát ve hře World of Warcraft a kompletně si popíšeme vše, co o nich víme. Dnes máme na tématu povolání, jehož kořeny sahají již do války prastarých a nazývá se Demon Hunter neboli lovec démonů. Nyní opět jako vždycky bych chtěl upozornit, že v popisku videa můžete najít hlasování, za pomocí kterého můžete ovlivnit, jakou klasu neboli povolání mám točit v příští epizodě, takže se rozhodně nezapomeňte podívat, nezapomeňte hlasovat a pojďme se vrhnout na dnešní epizodu. Bylo to již dávno, kdy na planetě Azerothu se nacházel jeden masivní kontinent, který se jmenoval Kalimdor, na jehož vrcholku prosperovala takzvaná kaldorejská civilizace. Tohle bylo masivní alské království, rozpínající se až od západního chrámu Eluny, který se jmenoval Lathar Lazal až po východní haly Uldumanu. Tahle civilizace si hojně žila v okolí takzvané studny věčnosti neboli Well of Eternity, což byl obrovský zdroj arkanické energie, za pomocí které právě tahle civilizace prosperovala. Tihle elfy byli vedeni několika různými vůdci, jako byl třeba princ Farondis, Grand Magistrině Elisande anebo Lord Ravencrest, zatímco na úplném vrcholku se tyčila královna, která se jmenovala Ajara, společně s její šlechtou a vysoce postavenými elfy, kteří se nazývali urození. Bohužel byli to právě tihle urození, kteří využívali téhle studny do největšího potenciálu a toho si postupem času všimnul padlý titán, který se jmenoval Sargeras. Tenhle původně titán, nazývající se šampion Pantheonu, byl kompletně skorumpován za pomocí Felma a jeho účelem bylo nastolit mír v celé galaxii, ale to vše za pomocí chaosu. Vytvořil proto obrovské seskupení démonů, které nazval Plamenou legii, za pomocí jeho vězeňské planety, která se nazývala Mardum. A ta měla za úkol pohltit každou planetu a Azeroth nebyl žádnou výjimkou. V tomhle případě to byl ale samotný Sargeras, který kontaktoval služebníka královny Ashar, jen se jmenoval Xavius, a ten měl novinky o mocném novém pánovi sdělit právě svoji královně. Tohle, jak asi většina ví, vyústilo v pokus o vytvoření masivního portálu, za pomocí kterého může samotný Sargeras vkročit na planetu Azerothu, což byl taktéž důvod, proč byla vytvořena kaldorejská rezistence z nočních elfů pod vedením Illidana Stormrage, Tyrande Whisperwind, Malfuriona Stormrage, anebo i Broxigara, orka, který omylem cestoval v minulosti za pomocí časové trhliny, ve které byl uzavřený bronzový dračí aspekt, který se jmenoval Nosdormu. Tohle vyústilo nakonec ve válku prastarých, kde byly doslova 100 000 démonů posíláni na Azeroth, aby vytvořili cestu pro samotného Sargerase. Ale vše bylo ukončeno genocidou nočních elfů a taktéž rozdělení celého světa na 4 známé kontinenty, jako je Pandaria, Northrend, Easter Kingdoms a nakonec Kalimdor. Tohle vše spojilo část nočních elfů za pomocí mocného pouta, který byl důvod, proč vznikli první lovci démonů. A tím byla právě touha po pomstě, touha po odplatě za to, co všechno způsobili démoni a za to, že někteří elfové museli sledovat, jak jejich vlastní rodiče a známí umírali. Bylo to právě o mnoho let později, kdy všichni tyhle elfové vyhledali prvního lovce démonů, který byl vytvořen samotným Sargerasem a jmenoval se Illidan Stormrage. Tenhle elf ještě za války prastarých pracoval jako dvojitý agent pro Sargerase. A jeho účelem až na dokončení samotného portálu bylo přinést toho, který je zodpovědný za skolabování minulého portálu, a tím byl jeho vlastní bratr, Malfurion Stormrage. Příčinu, když Illidan Stormrage se zapřisáhnul, že bude věrný svému novému pánovi, byl to právě Sargeras, který mu vypálil jeho oči a na jeho tělo dal speciální očarování, což byly runy Felu, které měly jenom vylepšit jeho fyzické schopnosti a více mu pomoct v boji proti elfům. Bohužel tenhle elf je uvězněn poté, co si vezme lahvičku čisté energie ze studny věčnosti a má jí vylet do jezírka v lokaci nyní známá jako Hyjal. Tímhle si vyslouží 10 000 let ve vězení, což je poměrně dlouho, pokud se ptáte mě. Zatímco jeho dozorkyní je samotná Maiev Shadowsong. Naštěstí je za těch 10 000 let osvobozen za pomocí kněžky, která se jmenuje Tyrande Whisperwind. A poté následuje spousta událostí, o kterých se můžete do detailu dozvědět ve trojici mojich epizod, které popisují právě příběh Illidana Stormrage. Zatímco většina vyústí v obrovském souboji o citadelu Pitlorda, který se jmenuje Machtraiden, když Illidan Stormrage se spojenou sílou Kel'thase Sunstridera, Lady Wash a taktéž Akami zaútočí a tím mají v jejich nově sformovaném celku, který se nazývá Illidari, dobít a obsadit celý Black Temple. Je to ale právě o něco později, kdy spousta elfů si najde cestu k samotnému Illidanu Stormrageovi a začnou se pod ním učit jakožto první lovci démonů. Tahle nová elitní jednotka je právě co Illidan potřeboval a za její pomocí může dosáhnout prakticky čehokoliv, čeho by si namanul. Samozřejmě tenhle trénink je brutální a říká se, že pouze 1 z 5 to přežije. Netrvá to ale dlouho a noční elfové nejsou jedinými lovci démonů, ale stanou se jimi taktéž krvaví elfové, kteří jsou posláni Kel'thasem Sunstriderem.
Těhle elfů mělo být původně 5 a 3 z nich nepřežili samotný trénink, zatímco čtvrtý oslepl poté, co ho přebyl vlastní vnitřní démon a jmenoval se Leothiras. Nakonec zde máme posledního krvavého elfa, který prošel celým tréninkem a stal se úspěšným lovcem démonů, a ten se jmenoval Varendis. Jeho schopnosti byly natolik dobré, že se dokázali postavit jeho vlastním mistrům a postupem času začal cítit stejný hlad jako Illidan Stormrage po magii, po felmagii a po zabíjení démonů, který znal jména, protože si našel speciální knihu, ve které byly všechny napsány. A tohle je celkem důležitý fakt, jelikož pokud znáte jméno samotného démona, znáte část jeho a znáte jeho samotného. Nakonec ale, když všichni lovci démonů jsou připraveni, mají být posláni na speciální misi, která se nachází na planetě Mardum, a to je pro získání speciálního artefaktu, který se nazývá Sergerajský klíč. Tahle mise je nakonec úspěšná, ale lovci démonů společně s Illidary nejsou dostatečně rychlí na to, aby se vrátili zpátky k Illidanu Stormrageovi předtím, než je uvězněn elfku, která se jmenuje Maie v Shadowsong. No. Lord Illidan has fallen. Avenge the master! You bear the mark of his corruption. And so the demon's blood within you will be your prison. Take them to the vault. There they shall be with the betrayer forever. Tihle démoni jsou nakonec osvobození poté, co Gul'dan společně se skorumpovanou dozorkyní, která se jmenuje Cordana Felsong, zaútočí na hlavní vězení, kde se právě všichni nachází. Cordana, prove your loyalty. Dorini Tala. The Legion has broken the seal! Quickly, sisters! Defend the vault! Lady Maiev, we need you! There is something I must do first. Illidari, I've spent my entire life as Keeper of the Wicked. Thousands of years, my only solace, knowing the world is kept safe from your kind. But I would do anything to save Azeroth. Even if it means releasing you. Will you help us, Demon Hunter? Tohle bychom měli ale všechno pro takovou sumarizovanou verzi lovce démonů. A pojďme se podívat na ten trénink, o kterém jsem mluvil, který tolik lidí nepřežilo. Jako první je samozřejmě brutální trénink, ve kterém mají tyhle jednotlivci dokázat, že mají co je třeba. Jako další je absorbování duše nějakého démona, může to být imp, felguard anebo podobní, a toho docílí právě tím, že sežerou jeho srdce. Následně hned poté, pokud jedinec přežije tuhle fázi a démon ho vlastně celého neovládne, elfové dostanou vizi. Vizi, ve které vidí svět, jak hoří, vidí brutální masakry, které spáchala legie. A to je důvod, proč si za pomocí očarovaných dýk vyrvou vlastní oči. Tyhle rány se postupem času zahojí, ale tyhle lovci démonů neuvidí, co by se stalo nebo co se stalo. Naopak uvidí realitu, a to, že všichni démoni musí být vyhlazeni. Jako poslední fáze, než je vytvořen lovec démonů, je, že na jeho tělo musí být umístěny speciální arkanické runy. Tyhle runy, jelikož jsou z arkanické magie, která vlastně má bojovat proti felu, zpřístupní, že lovec démonů může stále vylepšovat svoje schopnosti a schopnosti démona, kterého má v sobě, bez toho, aniž by se samotný démon vymkl kontrole. A od tohle bodu se jednotlivec stane lovcem démonů. Tohle bychom měli ale všechno, co se týče tréninku, a pojďme se podívat na jejich specializace. Jak asi víte, nachází se zde dvě, a tím je Havok a Vengeance. Jako první zde máme Havok, co jsou vlastně lovci démonů, kteří využívají neustálé bolesti z toho, jak se musí potýkat s démonem, který je vevnitř, a tuhle sílu poté můžou využít na to, aby byli extrémně obratní, extrémně rychlí a mohli využívat dvojice čepelí na to, aby porazili prakticky koukoliv.
Jako druhý je Vengeance a tohle jsou mnohem více zmutovaní lovci démonů, kteří tak neudrželi kontrolu nad démonem, ale stále si zanechali svoje vlastní smysly. Jsou to především bytosti, které se živí ze vzpomínek na válku a živí se z touhy po pomstě. Využívají proto životních energií svých nepřátel, aby vydrželi mnohem déle než jejich druhá verze, a to je Havok. To bychom měli ale všechno, co se týče specializací, a pojďme se podívat na reprezentanty. Mezi reprezentanty patří třeba Alandiel, Illidan Stormrage, Theras, Korvas Bloodhorn a ještě 18 dalších. Nyní se ale pojďme podívat téměř jako u všech ostatních dílů, ve které si popisujeme povolání na nejsilnější dva reprezentanty, a tím je nejsilnější ze všech, který už nežije, a ten, který žije a vlastně je momentálně nejsilnějším, což bude opravdu těžké vzhledem k tomu, že zde máme jednoho žijícího, který je vlastně nejsilnějším ze všech, a tím je samozřejmě Illidan Stormrage. Nyní, když zapomeneme na Illidana, pojďme se podívat na druhého reprezentanta. A tohle bude opět opravdu těžké určit, ale já sám za sebe bych řekl, že to bude Kharia Felsoul. Tohle je dáno tím, že nese legendární zbraně, které se nazývají Aldrachijské čepele. A to je tak jediný důvod, který můžu najít, jelikož opravdu u ostatních lovců démonů nemůžu určit, kdo je opravdu tak silný. Ještě bych zde mohl zařadit Varandise, kterého jsem říkal. A to díky tomu, co vše porazil, a dokonce svoje vlastní tři mistry, kteří se jmenovali Netharel, Theras a Alandien. Jako poslední věc, kterou si řekneme o lovcích démonů, je jejich postavení v civilizaci. Nyní, co se týče ostatních ras, tihle lovci démonů, respektive elfové, samozřejmě, jelikož ostatní rasy nemůžou být lovci démonů. Lidi prakticky z jakékoliv inší rasy než elfů vás vidí jako démony. Drží se od vás dál, jelikož neví, co očekávat. Ale podobně je to i u elfů. Na druhou stranu elfové, jak noční, tak taktéž krvaví, vidí ve vás zkušenost. Mají k vám respekt nikoliv díky vaší síle, jelikož oni vůbec nic neví, ale na druhou stranu spíše k vašim zkušenostem a faktem, že jste si prošli něčím, co skoro nikdo jiný nezná. A proto, v co jste věřili, jste obětovali úplně všechno, co jste měli. Nebo aspoň, co vám ještě zbylo. Tohle by jsme měli ale bohužel všechno pro dnešní epizodu o lovcech démonů, a proto si ji pojďme zakončit s outrem. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like, a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak teď můžete zanechat dislike, napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit, anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím...